Čau to lidi, jsem tady, když radši se ničeho nebudu týkat. Na prdět! Takže čau to lidi, jsem tady, když tu máme čas na bílé plátno, což je velice efektivnější, jsme originálnější než zelený. Sakra, to je světlo. Takže jdeme na to, toč to kámo. Kámo, prostě. A tady vidíte naše... Unboxing bílého plátna. Tady vidíte naše studio. Super kůlové. Podívej, toč mi moje místo. Tam sedí dej. Tady to nesundáš. Tam sedí pouze zde. Jo, to není to sundáš celý, víš. Já myslím, že to máme sundat celý. Ne. Ty si netuš. To neřeš. A mě svítí do ksichtu toto. Tak počkej, já tam dám ruku, ale to pak nebude vidět. Ne právě. Teď svítí to. Tak já půjdu naproti. Tak mám to odmontovat? Ne, počkej, já se sundám ruku. Kámo, to tady bude smrdět, jako... Dejmovi smradlavé ponožky. Cool, ponožky. To je stylový styl. Kámo, ne, ty jsi naště ani nerozděl kruhu. Právě, já si radši kruhu. Kámo, to je stylový styl. Takže lidi, máte jenom unboxing mých bot, takže... Rozepneš, už to nejde. Kámo. Takže lidi, smradlavý styl. Natoč moje boty. No, to, ono to je, tady je úplně tmá. Jo, točíš? Pozor, unboxing. Kámo, to má a teď úplně také je ten ksicht úplně. Kámo, jsme poučina. Nebo ponožky. Kůl ponožky. Kámo, že ty to máš... A ty křupání mých kloubů. Kámo, ty křupeš jak stará fighting doma. Jak to křupeš? Kámo, je to samo, já zničený klouby. Koukej jo, hele, koukejte, vyhodím si kloub. Kámo, hej, já už to vidím, chápeš? Vole, tam bude fotka tý strašidelný ženský. Takový tě... Ha, jasný, jo. Kámo, tam na mě vypadají pavouci z toho. Fuj. Utíkáme. Utíkáme. Počkej. Počelej, zdravo. Kámo, utíkáme. Ne, fakt si to sneme. Tam je to. Ať se sám dělej. Kámo, to je má židla. Na mý židle se z toho dělej jako. No co? Kámo, ty ve... To asi tady se vezmu žebřík, viď? Jasně. Kámo, tamhle je, kámo. Kámo, on chvíli nebude stát a už, kámo. Jo, už tady kámoju. Kámo, mě už začíná brnět noha. Kámo, už to nevíde. Kámo, někdo mi volá. Máma, stopni. Stop. No, zpátky jsme. Zpátky? Tak dělej unboxing už. Dělej unboxing. Dej mu vzadek. Dej mu vzadek. No tam je vypadne. Tak já podržím. Nebudeme kulové, my nebudeme mít zelené plátno. Tam kokaku. Drž to. On to je těžký. Fail. Kámo, není to otevřený, že ne? Ne. Jsme v garáži. U Dejvový babičky. No. Kámo, epický traktorista. Oh. Jo, to stačí. To je celkem fajn. Ne, tady je to žlutý zezadu. Kecáš. Ja, podle mě je tady to předek. Jo, to je předek. Budeme se zotočit. Ne, bílý je lepší. A buď tak smrdí to plátno, nebo dej mu ponožky. To plátno, čichni si k němu. Ne, to jsou tvý ponožky. Ne, čichni si k já vím. Škoda, že to nesnímá čich. Fuj, to by umřeli. Tak to kámo. No kámo, tak to už asi... Na mě nikdo nekoukal. Tak jo, už ne. Asi končíme? Počkej, ještě to zkusíme, takže máme bílé plátno. Obrovský. Skvělý unboxing. Kámo, no tak lidi. Smradlý panosky. Boost. Čau. Teď. Čajko, bájlo. Boost. Ať, Dave. Co děláš? Řekni čau. Čauky mňouky, rekord craft.